Takže čau lidi, já jsem Spooky.cz a vítáme vás u Sargent Simulator, nebo jak to říkal Slender. A kosmetik. A my vás vítáme u dalších svobodních her. Jo, číslo 5. Fuck you, bitch! Jedno, já vím, že dneska tě zabít. Hráme po. Jako já nechápu, proč máme jako popsaný ruce. Víš, jako aby si věděl, jak... Už? Ne. Spooky, ten... Sakra. Ten umře dřív. Oni se nepíchni. Dej mu to na kříž. Ale Spooky, ten umře dřív, než... Zober mu to. Až vole přežije. Ty prostě nemůj žaluděk. Počkej, ohni. To by to bylo ještě víc. Sakra. Co je tohle to? Skalpel. Aha, jo. Ano, jdeme ještě zvykat. A jo, už tam je? A to tvoje jídlo tady je. Sorry, je to láška. Já jsem to nedonesl. Nepořízni se. Ježiši, ty jsem mu tam dal. Musíme uklidit první. Ty mu se otudili plíce. Na prdele, zabij ho. Už je mrtvej. A teď to neuděláme. Musíme si tady udělat první prostor. Žutí. Čemu ti tam je tuška? To nezabereš. Hodíme to aspoň do něj. Tak doma tým klid. Teď já se ho musí dělat dřív, než ho začnu šoperova. Zabijem ho. Nechci to dřív než on. Já mám ještě 10 minut a začíná na pár dní. Předtím jsme dělali blbosti. Ano, bylo to vidět. Zkusí, já mám vidět. Hele, když dáš escape, tak to... Sakra. Bude tam dostat? Nevím, a je mi to jedno. No hele, žádný escape tady nefunguje. Cože? Co je se stalo tou hru? Cože? Máme zlomenou ruku, tak. Tady guma. A jak celkem vidím, tak jste si oblíbali Vysočinu. Jo, je to vidět. Já mám už celkem taky rád, už sála Vysočina. Ano, ty prase. Cípni. Stanislave. Cípni. Či dáme mu vidou mě oči. Tak dělej ho jídlo mě mu ať. Zkuste dát SC, ono se to určitě napraví. Hovno se stane. Tak, usekne si ruku a někomu to pošle, jo? Prank! Musíme ho. Cože? Víš, to hráme obuch. Hej, cože? Zatím jsme nepřišli, jak se... Tak jo. No nic. To, tak... Svobodní hry jsou uka. Ne. Takže svobodní hry jsou za chvíli u konce. Ne, jsou. A vrhneme se na další díl vysočit, ne? Ne. Není to u konce. Asi to hrajeme za 4 minuty, jak mě to máš než to. Jo. No, jako když to natáčíme, jo, ale... Ten jeden prst prostě nejde dolů. Nám nefunguje vejčko. To je úplně reálná hra, tyhle, já ještě to neviděl. Jak to, že vám nefunguje vejčko, když tady ani nepotřebuješ vejčko? No, nevím. To je dvojitý, bo. No nic, nepůjdeme na další hru. To jsme zra. Až se to nefunguje! My jsme ho fakt zabili. Když jde potravu na písničku, až mě se... No nic, jdem dál další hru. Takže teď jsme zpátky. Slender to nějak pospojuje. A jdeme hrát. Co? Tak to střihneme a uvidíme se už u samotné hry. Přelož to! OK. Za 6 dní každý člověk na celé planetě bude zemře. Jak se to máš 6 dní na to, aby si přešel šipka. Aha.
Nevím, je to poprvé, ani jsme nekoukali na žádný video. No, na žádný, já už to nebo viděl. Aspoň já. Já už to viděl od Marka. A ještě hrajeme s Olivem. A hrajeme s Olivem, já taky teda. Molly's room. Kory, help! Překládej to všechno. Nemíš se to koupil na... Můj pokoj. Jak tam mám jít? Entra. No, to jsem zkoušel. Jako space? Nahoru. Tak večko, ne. Sakra, tak to! Jak jsme to udělali? Já se dal šipku zpátky. No, tak to bylo. Jo. Kovačko? Já mám spacek. Spacekem jdeme tam. To dává spacek. Ty ženský. To má bordel. Jestli opravdu musí jít do školy? Nemusíš, nasrat. Škola je blbá, nepotřebuješ jíst. Teď je tě tam nic nenaučí. Jo, to je pořádný. Asi se nás bude ptát, na to stejně víš. Jo, už nepůjdeš. Nesmí. Ty jsem? Já jsem vyčúral. Zkus. Nejde. Tak jsem mi vykoupal aspoň, nejde. Tak co chce ti? Penny. Dneska je velký... Penny. Takže dneska, dneska je nějaký... Dneska je velký den, nebo tam bylo big. OK, jdeme si přijít. Big Kentucky. Tak my to střihneme a Slender potom to převypráví. Tak to tady řekl. No takže to bylo vypuštěno do toho. Že nějaký den se na něčem pracovalo nějaký tým a prý se to pokazilo. Nějak. A že každý člověk tady může umřít nebo tak nějak. Protože mi ten virus by dali do toho. Vzduši, já potom pošlu do atmosféry. Jo, jezdíme! Jo! My jsme tady! My máme technický auto. Takže jde to dopředu. My jsme neudělali zácpu. Čork nevím. Čemu se směje? Well, it's a... Fucking! Dobrý. Něco, že... Gratulujeme, Johnny. Udělal jsi velký pokrok. Jo. Ne, to neuděláme. Protože musíš pracovat. To je. Pracuješ. Za pět dní. Každý člověk na planetě chce. Juhu. Máš jednu šanci. A jakou? Musíš pořád pracovat, jinak určitě ti chcípneš. Cože? Musíš se vysrat na rodinu. Tak co je lepší rodina? To je asi další den, jak vidím. Mamka je v koupelně. Jdem se podívat. Jdem se na ní podívat. Ahoj, Marko. Něco s telefonem. No to je ono. Nemáme, nezajím. Si myslím, že jsme bohatí. Nějaký... Ne, nějaká smrtící... Ono nějaký AK. Jedeme do práce. Budeme zase řídit. Asi hele. Tu na místě. Jsme to modrý. Jdeme jaspu. Počkej, ty jsi zastavil fakt. Vylezeme tady, hele. Hele, už nebudu čekat. Ty vole, to je za... Vidíš, jaké je to za tvé, musel jsi mít z auta. Hele. Co ti chce? We fuck it, Joe. My jsme skurvení, nebo co? A vím, že jsme. Něco, nějak nám nadávají. Takže we are, my jsme... Jak pořád na nás šumí. Skurvení na laboratoři. Jsme hvězdy. Dlaket. Tak musím jít tam dál, kusit. Já to bude na nás, Jimmy. Mně se to taky nelíbí. Oni koukají na naši. Schodíme ho. Jo. Oh my bože. Sakra. Co jsme to udělali? Udělal jsem ten systém. Já jsem si mohl vypadat. Co děláš, ty vole? Bunchy jumping bez lona. To bude machr. Asi nás budou soudit. Já soudím. Čtyři dny. Do konce světa.
Takovýhle konec světa bych si nepředstavoval, že by každý skákal ze stromu. Ne, že každý by byl fixovaný. Jde vzadí? Tady. Dneska máme tričko. Co chceš? Je tam. Tak jdeme udělat se do bálky. Jestli se dneska zase musíš. Ne, hele, on tady nechal oblečení. Hej, to je zvláštní, oni nemají žádnou bračku nikde. No to jo. S rodinou nikam nepůjdem. Jdeme dít. Konec serich se blíží. No tak no. Světový. Je to? Světový rekord byl pohřben, tak čau. No. Světový vůd. Nějaký minus. Ne, ne, něco poznámil. Dneska zase bude, teďka zase bude jezdit. Ne, jestli nemůžeš otočit. Už protestuju, protestanti. My nechceme Zemana, my chceme... Jo, počkej. Děkáme, Tak jo, co nám řekneš ty? Co se tu stalo? Kde jsou všichni? Doma. Prý jsme zůstali doma. My jsme jako praví doktoři, budeme pořád pracovat na protilátce, která by nás mohla zachránit. A my jsme se všichni vykašlali. It's locked. Takže zase vám hovoří. Protože všichni spadnou. Čau, jdeš taky skákat? Nebo se čem nechci skákat. Pojď se svojí rodinou. Nechoď domů, budeš pracovat. Protože to má jako bad a good ending. Jako je na fun. To jako všichni umřou? Nebo začnou umírat postupně? Všichni. Domino. Pu. No je tam napsáno, že to je pixelovaný virus. Ty krásný vidíte ty, tu podprsenku, to je nějaký kalhotky nebo co? Molly, spí. Molly, stávej! Takže i my umřem. Pokud se rozhodneš. Myslím, že by to tady asi mělo být i trochu tak nejtěžší. Ježišmarja. 50% mrtvých ráno. 50% lidí chcíplo dneska ráno. Nebo spíš polovina, no. A tak polovina lidstva teďka. Utíkáme. Lidi potřebujou v laborce. Ne, běž radši do laborky, nebuď s rodinou, rodinu, jsou k ničemu. Lepší všem lidem zachránit život, než nějakou svou rodinu. Aspoň zachráníš to. Ne. Skip to work. Skip work. Ne, jdeme pracovat. Proč? To se tam hej, to je, tomuhle se říká práce, jo. Hele, my jdeme pozadu. Tak parkujeme, tak já jdu dál. Teď asi někdo bude mrtvý, ne? Jo. Zase to přehnala s tou červenou vodou. Jo, krám. A písničku se nám nemusí. Tak já to stůlím tu televizi. Tak jo, jdeme. Hej, Svaně si tam ještě bude ležet. Máš mami, tady? Kde máme, máma? Kde mu mi je? Takže jdeme tam a schválně co se stane, když tam vyjdem do toho. Co? Jako by si nic neviděla. Zomi! Zbal si věci. Jdeme do jejího králíčka. Hej, zbal si věci, jedeme domů. Zbal si věci, nechám tě na ulici. Sorry. Zbal si věci, jedeme domů. Vždyť jsme doma. To už uteklo tak rychle. Ach, to bylo ve smyslech něco podobného. Jako můžete mi říct, když teda mají chcípnout, tak jako protože tam ještě běhá nějaký človíček. Kává víc. Do práce. Jdeme v work. Jdeme pracovat, protože my jsme správní. My jsme workoholici. A tam bylo něco.
A co jsi mohli? Sorry. Promiň. To... Mně je to taky líto. Mně to tak. Mně taky jo. Proč se zabili ty tupci? Už pracujeme sami. Dnes všichni chcípnou. Ty krásně. Nyní máš jednu šanci. Já to ne, počkat, tam není. No nic. Tak, jsme ráno. Pomalí, protože máme jenom jednu podnožku. Jsme brzdňáci. A víš co? Ale krála. Frik, není tam Molly, není. A zase jde s náma. Jsme nějak... Já jde chci. A teď asi musíme jít do parku. Jsme prošli, najedeme ještě do práce určitě, 100%. 100% věděl, chcípneme. A co ti by bylo lepší, chcípnu v parku, anebo chcípnu v práci? Sandra, to by to nekliká. No, asi lepší v práci, ale... Radši umřu, když budu pracovat. Jako můžete mi říct, kolik to tam bylo jako... Kříž? Jdeme pracovat, serem na to. Ale by si chcípl. Když byla na zadech. Ona se tady jde schovat a Poloní se žere mumie, která se jmenuje mumie. Aspoň budem vědět, kdy odjíst. OK, tak jdeme dál. Jop. Ne, to pracujem. Jo. Jo, ne. My ne, jsme v kanceláři. Hele, všichni jsou tady v laboratoři mrtví. Jsme Kingové. Kingové nebo Kingové? Kingové. Kingové. Co? Prohráli jsme. A na svůj dceru se vysel. Už je nám líp. Že něco chcípli, tak. Se svojí dcerou musí udělat novou kolonizaci. Stejně umřou. Ty to víš? Já se nemůžu dívat. Ojajaj. Je to účel nebo ne? Pej, no tak teď to asi bude konec, ty vole. Já se taky nejdevím. Jestli jo nebo ne. Keep and run. Takže by to bylo až taková nuda. Jenom chodilo. Vypadá tak pixelovaná pizzovina. Je to za ně pixelovaný jak Minecrafty, vole. Co ti zdá, že se to tmaví? Jo. Ale taky se má to zdá, že se to tmaví. Jo. No nic, tak uvidíme, co dostaneme, když se v chvíli počkáme. Zase světlo. Good ending. Máme good ending! Yes, takže. Asi to je konec. Ano, je to konec celých sobotních. Ne, celých. Teď toho dílu, ne? Až, počkat, mám teďka jeden plán dopředu. Takže až tady s těma sobotkama dojedeme do 10. dílu, tak jako další začneme už druhou sérii po každých 10 dílech. Po stovce by to bylo určitě náročnější dělat. No a co jo? Kdybychom se toho ani nedožili. Stopkáře na stovku, tak 600 dní. Moment. Dneska ještě, pokud to vyjde dneska, tak zítra vyjdou na Johnny Horror číslo 4. 5. Ještě jsme dovedeli 4. Hele, máme to ať, pak máme FNAF 2, pak FNAF 3. A teď máme tu blbost, ale neříkejte. My si nepřetáčíme, když ne. Vůbec. Moment. Ne, nepřetáčíme. Původně to mělo. Ale už máme na plánu, co budeme natáčet, takže... Prasátko Vysočinu! Ta tento týden už vyšla. Ten vyjde další. Jo. Takže až další týden. Tak pondělí. No, slibujeme takže... Slibujeme pondělí, ne? No, takže pokud se vám tato část líbila, nezapomeňte nám dát like. A nebo... V případě odběr. A nebo dislike. Pozitivně. Já budu za to šťastný. Pokud dáte dislike, tak aspoň napište, proč jste ho napsali. Jako důvod, co bychom měli zlepšit a tak, jako...
A nepleťte sem mikrofon, protože ho máme daleko od hůly. Aby nám to moc neřvalo. Za minutu bude času nás naplánovan. Nic jste neviděl. No nic, nebudeme to dát odkecávat a zatím čus.